Nazdar zlatokopové, tak jsme tady u vody, respektive ve vodě. Když chce člověk zlato, musí se namočit. Tady mám lopatu, pomalinku vylezu. Je tu romantika největší. Potůček, no krásnej, krásnej. Tady mám splav. Trošku jsem se zbrojil, mám takovou hezkou modrou gumu. Takhle to tam hodím, nasypu. No krásně to plave pryč. Jsem zvědavej na výsledek, ten bude za chvíli. Takže zatím, čau. Opět jsem tady. Přišla ta má nejoblíbenější chvíle, když takhle pomalinku proplachuju ten písek, odplavuju takhle ty nečistoty a začne se objevovat zlato. Podívejte, je tam mnoho krásných zlatinek. A to je to nejhezčí, to mě na tom baví nejvíc, když takhle z toho písku pomalinku odplavuju ten lehčí písek a ty zlatinky se začnou objevovat. Vystupují nahoru a padají pomalu to pískem, až zůstanou na konci jenom ty zlatinky. To bude úplně nádhera, ale tohle, jak se to objevuje a člověk ví, že dělá správně, no to je krásný. Tak další vstup za chvíli. Čau. Mám tady poslední vstup. Finále. Takhle jsme dopadli. Pár granátků. Na světle jsou hezky vidět. A tady nějaký to zlato. No jo, no. Leskne. Je to krásný. Takže dnes byl úspěšný den. Loučím se a rejžování zdár.